vítáme vás na expedici Čenkovice 2009. Vítejte! Nevím, kam jdem dneska? Na Čenkovice. Co tam budem dělat? Lyžovat asi ne. Si jo, a mamka už jde. Tak kam to dneska jdem? Prčic. Terec, kam jdem dneska? Dneska? Vypadlo ti něco z baťohu, tak to zkoušíme, co to je. No jo, tamhle neskáme, džus. Je to tu pěkný? No propašovat si tam vedle. Brutý. Hele, ahoj. A dobrý. Celý zátko. Ne. Tak. Šlapku, šlapku, nebo říct si osně. Ježiš. Jeli autem nahoru. Na dvojce. A dámy se tady přebaví. Že jsem hovězí a ty jsi s hubama měla nebo co jako naše sprty. Budem zítra lyžovat. Boh. A levá strana, tam se tvořila na pomně malinká fronta, ale... Budem zítra lyžovat. Boh. Myslím ta vydejchaná taková. Hospodo, paříme, jedu, šlapu, nebořím se do sněhu. Peču. A Dáčko, ty jsi teda. Já pane. Mě objíždí magické oko, ale musím říct, že to je něco úplně přímo do toho. To je life.
Mláčku, toto je live. Jen. Kouzelná relato, halo. Ty paní Čečka, hele. Mišu, ty dáš. Tomu nemám co říct. Viděli jste sami, vaši diváci, viděli jste šáru na toho Spidera, že? Jo. Rezeň, Slovací. 2560, 2560. Pod tu zelenou bíl. Tak co vy nádhery, máte Ježíše výzuby? Koš. Do kamery, ne? A jo, to půjde, to půjde. 25. Co to za prděl?